Radoš Šivrinka a dneska tady Radoš Šivrinko z Lucky Bloku zase s Vitou. Čau čau. Yes, dneska tu máme taky trošičku zvláštní Lucky Bloky, když si to tak všimnete, tak to vypadá jako kdyby to byla kostka dřeva, která má v sobě jakoby oheň v tom otazníku, jakoby ze strany. Tak vypadá to celkem zajímavě a co tak vím, je tam spousta armorů, který si myslím, že budou hodně zábavný a hodně jsou i animovaný. No, uvidíte, doufám, že se vám to bude líbit, je tam i hodně zbraní, hodně z pistolek a všeho možného, vy tady celkem tady na hypery, už by to koukám, chtěl všechno ničit, takže jdeme se o to vrhnout. Jdem na to, doufám, že se vám video bude líbit, hoďte like a jdem se o to vrhnout, takže od... Tomáš? Hned na začátek, jo, Dirt, díky. Co má? Já už mám remover. OK, to se hodí. No ne, to nemá... Proč dostávám úplně ty nejhorší věci? Gun ammo. Oh. Ne. Ne. Co mi to dává za poťák nějaký? Co to? To není moc dobrý, kámo. To se mi nelíbí. Mně se to líbí, to je nějaká zbraň. No to má pistolka. A proč mám 41 end portálu? Nebo 40 redstoneů? To je nějaká ryba, co to je? Ryba? Na to. Jakou rybu? Co to je? Já vím co... Ne kámo, to je elfí ucho. Proč? Proč? No vidíte to? To je elfí ucho. Proč? Pojď se na to ze spoda. Ale počkej, proč by to musím... někdo dělal? Já to vidím, proč by to někdo dělal? Já nevím, kdo dělá elfí ucho. A proč? No. Taky nevím. A proč dostávám jenom samý... Ne! Já jsem slyšel ten dřev. To je... OK, to je fajn, to je fajn, jako trošku mi jenom zaráží to, že tady prostě furt z toho dostáváme jenom... NE JASNĚ, SAMOŘEJMĚ DO... Promiň. V pohodě. Taková normálka tohle, to víš, jako. Jo, úplná normálka. Přesně no. No to je! Ještě, že umím jitter klik, ježišmarja, fu. To vypadalo jak, no. to vypadalo jak nějaký ten. Mhm, a řekni mi, co je tohle, prosím tě, jo? Jako, jo? Já mám všude pavouky. Jo? Já mám všude lávu. Dobrý, já si umřu, no, v pohodě. Ale že bych zatím měl nějaký dobrý věci, hele, mám unicorn gun. Cool. No, to vypadá, že už by měla být jedna z těch věcí, které by to mělo přidat. A Headless Rider gun a unicorn chest plate. No a možky, takže z tebe bude unicorn? No, dost pravděpodobně. Ne. Bigfoot sword. Ježiš Krista. Oh, konečně mám zbraň! Cože? Gnom! Kdy máš gnoma? Tady mám gnoma. Gnom! Ukaž mi gnoma. Gnom! Počkej, to je ale takový ten klasický zahradní trpaslík. Jo, to je gnom. Ježišmarja! Ne! Tady je voda? No... Já jsem jaksi tady... No, prostě se mi tady něco zbavnulo předtím, no a můžeš mi říct tak, jak čemu máme gnoma? Já nevím, ale mám gnoma. Ježišmarja. Jako je... A doplňuje ty jídlo. Hele, hodně. Já už konečně mám sword. A máme pistolku. A mám teda přímo jakoby z jednoho určitýho právě materiálu, jmenuje se to Mummy Sword, takže... Já mám Bigfoot materiál. Počkej, tam je Bigfoot? Jo. Ježiši Kriste, takže tady budeme chytat Bigfoota? Mám tady jeho ksich teďka takhle jako... Goblinová zbraň. WTF? Musím říct, že... Počkej, co tohoto. Sandman Helma? Co to... Já nevím. A aspoň mám nějaký arbor jako z... No, kámo, proč mám zatím nejvíc pistolí? Mám nějakou výlí zbraň, nějakou výlí pistolku. Tak to je skvělý, ne? No, jako... Jako, trošku si jako taky říkám, jak... Aha, teď mám výlý legíny. Teď mám i sword. To vypadá dobře. Počkej, ty jsi tam, kde jsi ve prostřed, ty zmetku. Tam jsou ty special věci. Yes, mám hodně zbraní a mám ten mami sword. A wizard gun a humunkili gun. Co to já mám taky humunkili, teďko jsem dostal humunkili, nevím, co je humunkili. Teď. Koš. Já trošku si říkám jakože, kdo prostě tyhle ty lucky bloky vytváří. Toto taky koukám, že jako tady třeba u nějakého toho materiálu, tak se jmenuje Kopflose Reiter.
což je něco v němčině, že jo? Všechno je v němčině a v těch Lucky Blukách. Proč je to ne. Podle mě na ty Podle... jak jsi tam odletěl? To je tak klasika, když teď když prostě vezmeš, vezeš do týhletý věci a najednou to odboukne. Tak úplně normální to přece jenom. O! Mám hodně diamantů, hodně nábojů. Já mám teďko trolí materiál. Ah! Co? Nějaký zombík divný, ale Okej, zatím v pohodě. Jsou to fakt divné věci, teda co si budem, ale trošku jsem teda očekával, že z toho bude víc padat těch jako lepších. Protože mám sakra nějakýho ducha. Daradu... Ne. Derude Sandstorm? Derude Sandstorm, jasný. Proč ale? Jako taky nevím, Cože? Ty máš creative? Omylem. Jo, co? Dávnoka si chceš tam dostat ven, jo, co? Cože, jo. Snažíš se? Mně se nechce vždycky chodit potom až zpátky, to je úplně na nic. Já se ti vůbec jako nedivím. A o co žečko zase bylo? Jak kdybych to neříkal? Jsem rád, že se aspoň někomu daří. Troll chestplate, hurá! Ne. Ne, proč máš prostě, já nemám nic. Hele, tady Unicorn Bob. Je mrtvej. Hele, aspoň vyskup. Co to? Vy to? Ano. Já mám nějakou zvláštní zbraň, kterou když vystřelíš a někdo někoho se trefíš, tak ti to portne úplně totálně někam do žitě. Fakt? Jo, takže kill. Já jenže jako já už mám hotovo, já už jsem tady. Už. No, já bych jako taky rád právě tam jako došel vůbec, no. Pomohl mi gnom. Pomohl ti gnom, no tak to je aspoň dobré, že ti pomohl gnom, no. A ještě mám Kopflose Writer materiál. Či Kriste. Dobře. Počkej, sebral jsem to, ne, nebo mi to propadlo dolů do hajzlu? Ne, já mám takový dom, že mi to propadlo dolů. Ne, proč dej tolik TNTček, boha! Pohodě, já mám Bigfoot Sword. A je aspoň velký ten Bigfoot Sword. Ani ne. Takže pěkný na prd. Jo. Vždycky všechno, co není moc velký, je malý. Teda špatný, co? Co? Ne, nic, dobré. Počkej, jak jsi to... Ne, já jsem to myslel jinak, to je jedno. Dobře. Ale mám Unicorn Gun, to je taky cool, a gnoma. To je jako to nejlepší, co můžeš dostat, no ale problém je jako, že já se hlavně tam nedostanu dolů, protože víš, jak jsi měl ty problémy minule? Ano. Spam point. Je to lepší hned. Ty jsi dole, no ne. No právě, radši jsem si dal spam point tady dole, protože půl hodiny tady budu. Někam posunem. Co je tohle? Magic ma... Tohle není vtipný. Proč mě to spavnulo dole? Kudně se na mě portí, já jsem tady. Proč mám takovýhle neštěstí, boha, toto... Vypadáš velmi zajímav... What the fuck? Pohodě, můj Bigfoot Sword s tím poradí, koukej. Jo, a já mám... Já mám gnomí helmu, jo, by the way. Fakt? Jo. Takže budeš bojovat proti gnomovi. Doufám, že seš rád. Pojď, já mám trola. Jej? Troll versus gnom. Kdo vyhraje? A gnomovský legíny mám bodky nějaký. To je cool. Ty jsi mi to tady všechno vyčořil. No jo, byl jsem první. To je naprd úplně totálně. Ale taky mám efekt remover, takže aspoň taky nějaká jako taková jako lepší věcička. Díky bohu za to. Takže nice, okej. Už jsem taky konečně na konci. Moc teda jako dobrý věci nemám, teda co si budem. Ale taky se teda trošičku zase bojím toho, že teda... za chviličku, jakoby, jak si to na sebe nadáme, tak jako teda, jak to říct. Budeme do sebe mlátit tak dlouho, že stejně nikdo neumře. Jo, toho se taky bojím. Ale dobrý, máš to podle mě ty v cajku, protože já nemám žádný chestplate a můžeš mi říct, co mám jako... Jako, já si zrovna říkám, jako proč mám sakra vousy. A tady ho máš. No děkuju, no za, mám 3 gnomy, no. Ty mi pomůžou ve fightu. Třeba jo. A jaká je vůbec asi jako nejlepší ta zbraň? Já se bojím tý fairy guny, protože to jsem teďko tady předtím s tím střílel tam dole a kdykoliv jsem někoho hitnul, tak jsem se portnul úplně totálně dopryč, takže to fakt nechci.
A proč mám sakra poťah, který by měl dát jako další HPčka? Ne, ne, už zase. No, bude se ti to líbit. Ne. Ale jo. Dobře, tak jdem. Dobře, jdem na to, Vito. Můžeš mě jí zabít. OK. Vážně? Já jdu proti to... Zabij tu! Jo, dostal jsem revive. Co?! Je, sakra! Aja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 j
Au. Teď jsem pryč někde. Já taky. To je právě to portování, já jsem obdal omylem blbou zbraň. Opět, debilně se mi to ovládá hra. Mě taky, já si dám radši kill. PTP. Počkej, a co tohle, ta hum, to mám taky. Mun, kuli. Oh shit. Proč jsem to nepoužil předtím? Ale já to mám taky. To nevadí. Někde. Ale mohl jsem to použít, já demand, jo. Já jsem se mnou říkal, vážně jsme říkal, oba dva letěli dolů. Jo. Udělat něco tady ta zbraň? Ne. A tahle? To je ten oh ne, fuj, nouze, ne, spinning! To je bizard. Děkuju, Vito, já vůbec nevím. Ojojojojojojoj, ty zbraně jsou skvělý. Nechci nic říkat, teď jsem si všimnul, že já dement jsem si na sebe nedal diamantový armor. Vážně jsem si ho na sebe nedal, měl jsem si dát na sebe dement, jo? Vím, že mi teď kuží budou psát do komentářů ve stylu tyk máš chestplate v inventáři. Chápeme se, že? No jasně. Už to úplně totálně vidím, prostě tam budou všichni psát to. Super, no. Dobrý, já myslím, že tady to můžeme asi ukončit. Já jako trpajzlík gnom, Vita jako troll lomeno unicorn. No. Byly to celkem zajímavý teda jako Lucky Blocky, i když teda ne zas takový jako co jsme teďko nedávno točili, ale jako těch armorů je tady strašně moc a ani se nedivím, že jako nám furt jako spíš jako ty různý jiný věci než ty armory, protože tam bylo strašně moc na výběr těch Lucky Blocků. Nevadí. Uvidíme, jestli něco najdeme ještě příště. Počkej. Potřebuju, aby si zdal game od S? Já mám furt levitaci. Já mám levitaci, víš. Ty jsi mi hodil, víš. Co to? To je Darude Sandstrom. Jako vážně? Vážně? Ale taky nezlob se. No jo, no. Já ti budu bouchat rukou, prostě to nemá smysl. Asi ne, no. Ty máš tu mumii, pojď sem. To je skvělý. Bože. Ok, lidi, to bude všechno. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak zatím. Čus. Čau.